Vítejte u dnešního videa. V dnešním díle se podíváme na další město, které je poměrně známé a neleží od České republiky tak daleko. Mnoho z vás ho již pravděpodobně navštívilo, nebo se na to určitě chystáte. Dnešním městem je tedy Londýn a zde přinášíme 10 zajímavostí, které jste o něm možná nevěděli. Desáté místo. Kokain v Harrods. Harrods je jeden z nejluxusnějších a nejproslulejších obchodních domů na světě. Nachází se v centru Londýna a nabízí zákazníkům 330 obchodů na celkem 7 podlažích. Dnes zde najdeme produkty těch nejznámějších a nejluxusnějších světových značek, nicméně ještě před 100 lety se zde běžně na pultech prodával kokain a heroin. Lidé si zde tedy kromě drahého zboží mohli koupit ještě dražší drogy, které v tu dobu byly vnímány jako léčiva. To však skončilo v roce 1916. 9. místo. Poznávací značky. Každé auto, které přijíždí nebo odjíždí z Londýna, se dřív nebo později dostane do hledáčku bezpečnostních kamer a počítačů, které jsou v hojném počtu rozesety po celém městě. Tyto kamery přečtou poznávací značky všech aut a systém automaticky prověří, zda auto není v registru odcizených vozidel. Pokud je v takové databázi, je o tom ihned informována policie, která následně podniká potřebné kroky. Tento systém se původně používal jako první bezpečnostní opatření proti bombardování ze strany irské republikánské armády. Osmé místo. Déšť. Často se říká, že v Londýně pořád jenom prší a je ošklivo. Je pravda, že Anglie je ostrovní stát a přehánky či náhlé změny počasí zde jsou častější než u nás. Ovšem není to zas tak, že by v Londýně pršelo každý den. V létě se teploty dostávají i přes 30 stupňů a v zimě jsou minima jen lehce pod nulou. Ale zpátky k deštivému počasí. Podle meteorologických údajů lze odvodit, že v Londýně spadne ročně v průměru méně srážek než například v New Yorku nebo třeba v Liberci. 7. místo. Poštovní směrovací číslo. V Čechách jsme zvyklí, že naše města a vesnice mají jedno nebo maximálně 2 poštovní směrovací čísla. V Londýně vypadají poštovní směrovací čísla nějak takto. Město je rozděleno do celkem 117 oblastí. Tyto oblasti pak ještě do podoblastí a ty pak ještě do menších částí. Z toho je pak poskládáno unikátní poštovní směrovací číslo, které značí poměrně konkrétní polohu. Tímto složitým rozborem jsme vám vlastně chtěli jen říct, že Buckinghamský palác, kde mimochodem sídlí královna, má své vlastní poštovní směrovací číslo. Šesté místo. Absurdní zákony. Velká Británie má bohatou historii. Zatímco se ale doba a lidé s ní mění, některé staré zákony jsou stále platné. Při veřejném hlasování se stal nejbizarnějším zákonem zákon, který říká, že je trestné nalepit poštovní známku s portrétem královny obráceně. Známka tedy nesmí směřovat hlavou dolů. Dále je například zakázáno zemřít v budově parlamentu, nebo třeba, že těhotná žena má právo ulevit si kdekoliv, dokonce i do policejní přilby. Zejména proti takovým zákonům lidé již sepisují petice a doufají, že budou brzy vyškrtnuty. 5. místo. Telefonní budky. Červené telefonní budky k Londýnu bezesporu patří. Pokud tam někdo z vás byl, určitě jednu takovou fotku s budkou máte. Některé jsou udržované jen symbolicky a jiné dokonce i ještě fungují. Pak tu ale máme telefonní budky, které město nechalo přebarvit na zeleno a nahoře nesou nápis Solarbox. Ty jsou využívány jako solární nabíječky telefonů. Přístup k nim má kdokoliv a nabít mobil si zde můžete absolutně zdarma. Čtvrté místo. Black Cabs. Taxíky jsou nezbytnou součástí každého města. V Londýně se těm klasickým černým říká Black Cabs a na rozdíl od ostatních taxislužeb si je můžete na ulici zastavit mávnutím ruky. Jejich řidičem se může stát pouze člověk, který projde takzvaným znalostním testem města. Musí znát nazpaměť zhruba 25 000 ulic, 320 různých tras
a 20 000 orientačních bodů, aby získal licenci a mohl tak řídit Black Cap. Pokud plánujete někdy cestu do Londýna, doporučuji výhradně tyto černé taxíky. Třetí místo, London Bridge. Tento most sice není v dnešní době tak populární jako například navštěvovanější Tower Bridge. Na druhou stranu do roku 1750 byl London Bridge jediným mostem spojující jižní a severní břeh řeky Temže. A taky má už něco za sebou. Byl několikrát zničen a poté znovu postaven. Nejkurióznější událost se ale stala roku 1091, kdy London Bridge, který byl tehdy dřevěný, smetlo tornádo o síle F4. Silnější už je pouze jen F5. Spolu s mostem tornádo zničilo celkem 600 domů. Tato pohroma byla zřejmě pak hlavním impulzem k tomu, aby byl most znovu postaven z odolnějšího materiálu, konkrétně tedy z kamene. Druhé místo, poštovní metro. Pod zemí se kromě klasického metra nachází systém tunelů, který sloužil výhradně pro přepravu pošty. Toto poštovní metro má pouze 8 stanic, přesto ale perfektně sloužilo celých 70 let pro přepravu pošty přes celé město. Dnes už tyto malé poštovní vláčky bohužel nejsou v provozu. První místo, Big Ben. Jméno Big Ben se téměř všeobecně používá pro celou tuto hodinovou věž. Ve skutečnosti je ale Big Ben jméno pouze největšího zvonu ve věži, který odbíjí celou hodinu. Pro věž se až do roku 2012 používal název St. Stephen Tower. Ta se ale v souvislosti s 60. výročím vlády Alžběty II. Oficiálně přejmenovala na Elizabeth Tower. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní díl líbil, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám další video už neuniklo. Pro dnešek se s vámi tedy loučíme a vidíme se zase příště u dalšího videa.